Hezký den. Já budu dneska odpovídat na otázku Hanky, která řeší rozpad manželství. A myslím si, že je to téma, které se tím či oním způsobem týká každého z nás, protože všichni jsme podobnými situacemi procházeli, ať už na vlastní kůži, nebo jsme byli součástí nebo diváky takových příběhů u našich přátel a blízkých, nebo jsme třeba něco podobného zažili jako děti. Hanka mi píše: řeším rozpad manželství. Máme dvouletého syna a já se přesto nemohu přenést a smířit se s tím. Teď s odstupem vím, že mezi námi to občas skřípalo už delší dobu, ale ani jeden z nás si to nechtěl přiznat a neřešili jsme to. Krize vyvrcholila v prosinci loňského roku, kdy jsme se celý prosinec jen hádali, každý den skrz blbosti. Ani jeden z nás neudělal nějaký vstřícný krok a já jsem byla zlá jako nikdy v životě a nemohla jsem se z toho dostat. Nakonec si manžel zbalil věci a já jsem mu řekla, ať se nevrací. Ovšem jsem si myslela, že třeba za týden oba vychladneme a pokusíme se to vyřešit. Po týdnu od něj přišla zpráva, že mě nemiluje už dlouho a že se mu stýská akorát po synovi. On sám pochází z rozvrácené rodiny a vždycky mi říkal, že by nikdy rodinu neopustil. Proto to pro mě byl obrovský šok. Během půl roku jsem ho několikrát kontaktovala. Asi jsem se i ponižovala, aby nám dal aspoň jednu šanci. Kvůli synovi. Je to těžké, protože je vidět, že mu táta chybí. Často se po něm ptá. Manžel mě vždycky odpálkuje, že to nejde, protože on už se rozhodl a chce jiný život, tváří se bezcitně, ale že je nějak extra šťastný, si nemyslím. Mohla byste mi prosím poradit, jak se s tím smířit a přijmout tu situaci? Různé fáze vyvstekání, nadávání a podobně už mám za sebou, ale pořád se mi to vrací. Hrozně se to vše ve mně pere, na jednu stranu bych ho chtěla zpět a na druhou stranu mi tolik ublížil, že ho nechci ani vidět. Děkuji moc za odpověď. A v té zprávě je několik otázek i těch nevyřešených nebo několik témat, na které bych chtěla reagovat. A vidím tam téma, kdy jsme se opravdu rozešli a kdy ne. A z toho, že je tam dvouleté dítě, usuzuju, že je to mladý pár a že je to pravděpodobně jejich první dlouhodobý vztah, kde jdou opravdu do hloubky i právě díky tomu, že mají spolu dítě. Ještě chci zmínit, když se podíváte na rozvodové statistiky, tak většina manželství se rozvádí do 3 až 5 let po uzavření sňatku. Je to půlka lidí. A další, nevím jak velké procento, do toho spadá taky k tomu navíc. A to jsou ti, kteří se nevzali. A tím pádem nejsou v těchto statistikách, ale jsou to páry, které spolu mají děti a třeba se rozešli už během těhotenství a nebo krátce po porodu a nebo delší dobu po porodu, ale zkrátka nejsou v té statistice, protože nejsou sezdaní. A myslíte si, že takové množství lidí, můj odhad je třeba možná až 70%, se rozpadne, protože si špatně vybrali, protože nevěděli, kam dali oči a byli zaslepení tou láskou a pak jako prozřeli během pár let. Ne. Možná si jako já říkáte, že to není špatným výběrem, ale že to je tím nedostatkem zkušeností a znalostí, jak ten vztah tvořit. A kdo máte děti, tak víte, že obzvlášť, když jsou malé, tak to může být velké zatěžkávací období pro oba rodiče. Obzvlášť, pokud je to dítě, které vás v noci nenechá vyspat. A klasický scénář bývá, že žena má pocit, že je na všechno sama, že toho nestíhá, je nevyspala. Muž má pocit, že ze sebe může sedřít kůži, jak maká, vydělává na rodinu, dává do toho všechno. Žena je frustrovaná, protože ho doma ani nevidí. A když on přijde, tak namísto toho tepla domova a klidu, on tam najde takovou vyčerpanou furii a říká si, no to snad není možný, já makám jak barevnej a
Ona tady je celý den doma, má spoustu času a pořád po mně jenom něco chce a něco mi vyčítá. Může to být opravdu velmi náročné období, které trvá třeba několik let. A mnoho neporozumění v tom způsobuje i to, že opravdu nerozumíme jeden druhému, nerozumíme, co ten jeden a druhý potřebuje, nebo nedokážeme dost dobře interpretovat to, co nám říká. Já když jsem si tu otázku četla, tak jsem přemýšlela nad tím, jak vlastně poznat, že se žena rozchází. A pokud jste ženy, tak to víte. A pokud jste muži, tak to možná nevíte. Žena, když na muže v afektu křičí, vypadni, už nikdy tě nechci vidět, prostě odejdi a už nikdy se nevracej. Myslí to vážně? Pokud tohle křičí v afektu, v silné emoci, tak tohle není rozchod. To znamená, že ta žena, stejně jako Hanka, jejíž otázku jsem četla, předpokládá, že to jsou prostě silné emoce a my ze sebe potřebujeme něco dostat a až se trošku uklidníme, tak to zase dáme dokupy. Jo? Je to ten přetlak, který vznikl v danou chvíli. To znamená, pokud jste mladý muž, zejména mladý muž říkám, protože pak je pravděpodobný, že jste ještě tolik vztahů se ženama neprošli a ještě tam nemáte ten překladač, ten slovník toho, co žena myslí. Pokud žena je bez sebe emocema a křičí, vypadni, už nikdy tě nechci vidět, tak překlad je, miluju tě a ne, abys odcházel. Jo? A to myslím doslova, to tak opravdu je. Jo? A samozřejmě v mužském světě je to nepochopitelný, protože máme úplně jiný způsob vnímání a reagování. A na druhou stranu, když žena v klidu říká, že by se chtěla rozejít a nemá tam ty emoce a opakovaně vás posílá pryč, tak je možný, že už se s váma opravdu v duchu rozešla. A ten barometr toho, jestli je to tak, miluju tě, jenom tě zrovna nenávidím, protože mi nerozumíš, protože něco a potřebujeme to dát dokupy, potřebujeme to spravit. Tam je spousta lásky, tam je spousta afektu. Prostě čím víc emocí tam je, tím víc tam bývá lásky. Ale když ta žena je klidná a opakovaně mluví o tom, víš, měl by si se odstěhovat, tak je bohužel opravdu možný, že ten vztah už skončil z její strany. A tohle považuji za velmi, velmi důležitý, aby bylo pochopeno, protože to, co jako ženy říkáme v silné emoci, v tom afektu, tak to nelze interpretovat doslova. A říkám to proto, že vím, že nejenom muž tady z toho příběhu, který jsem četla, ale mnoho dalších mužů po mnoho desítek let a možná staletí tímhle způsobem odcházelo od svých partnerek, protože věděli, no já, kdybych něco podobného křičel na svoji ženu, tak já to přece myslím vážně. To už je jako válka, to je boj a tam už není vztah a tam už není láska. V té otázce byla další věc, a sice kdy partner zmínil, že tu ženu už dlouho nemiluje. Uf. To, když posuzujeme svůj vztah na základě pocitu, jestli miluju nebo nemiluju, jestli jsem zamilovaný, zamilovaná nebo ne, to není úplně nejlepší měřítko pro lásku ve vztahu. My potřebujeme odlišovat zamilovanost, takovou tu silnou intenzitu emocí, takový ten jako příval endorfínů a radosti, který samozřejmě milujeme a chceme ho mít ve svém životě znovu a znovu a dokonce ho můžeme zažívat znovu a znovu i v dlouhodobém vztahu, nejenom na začátku vztahu, ale i po 10 letech, po 20. Ale současně chci říct, že tu zamilovanost je potřeba vnímat ještě jinak, než je láska. A láska je to, co tvořím. Láska je to, co dávám. A opravdu není dobrý nápad posuzovat kvalitu vztahu na základě toho, jsem zamilovaná, jsem zamilovaný nebo ne. Protože
to nesouvisí tolik s tím druhým, jako se mnou. Opravdu to souvisí s tím, kolik lásky já dávám do toho vztahu. A čím víc lásky do vztahu dávám, tím víc lásky cítím. Tím víc cítím toho miluju. To znamená, že to milovat druhého jenom do menší míry souvisí s ním nebo s ní. A se zásadním způsobem to souvisí se mnou, s tím, kdo miluje. A tohle často bývá taky nepochopeno, pokud jsme odchováni na filmech, na seriálech, kde je takové to fall in love, zamilovat se, doslova přeloženo upadnout do lásky. Ano, tam my jsme pasivní, to se děje, ono se to samo děje, ale žádný dlouhodobý vztah nevytvoříme na tom, že se intenzivní pocity úžasnosti dějí sami od sebe. Z toho pohledu dlouhodobého vztahu, manželství, společného vychovávání dětí se vždycky potřebujeme dívat na to, jakým způsobem tu lásku tvoříme. To znamená, jakým způsobem ji do vztahu dáváme. A opravdu to tak funguje, že čím víc lásky dáváme někomu druhému, tím víc lásky cítíme. A kde to můžeme krásně vidět, jsou naše děti. Protože na děti bychom se nikdy nevykašlali. Prostě se o ně staráme, i když se chovají příšerně, i když zlobí, i když říkají hrozný věci, tak pořád vlastně ty děti máme v lásce. A součást té lásky je to, že jsme jim tolik dali a tolik jim dáváme. A úměrně tomu, kolik dáváme, tolik lásky prožíváme v sobě. Tak to je něco k tomu milování, milovat někoho. A někdy se ten cit uzavře z důvodu zranění. To znamená, že jeden a druhý partner dělá nebo říká něco, co nás zraňuje. A to se domnívám, že byl případ toho příběhu, který jsem četla. A je možné, že žena za dobu soužití a za 2 roky, kdy spolu mají dítě, řekla tolik věcí, které řekla v afektu, a v podstatě z lásky, akorát si nevěděla rady se svojí silnou emocí, ale ten muž to interpretoval tím maskulinním způsobem, jakože, hele, když mi říká něco takhle hnusného, tohle se prostě v lásce nedělá. Tohle nedělá někdo, kdo je moje partnerka nebo kdo je můj parťák. Tohle se v dobrých vztazích nedělá. To znamená, když se ke mně takhle strašně chová, tak ona mě nemiluje a tím pádem já se rozhodnu, že ji taky nemiluju. Uzavřu se. A vlastně to uzavření způsobuje nedostatek citu. A to uzavření, které sloužilo jako obrana, aby mě to nezraňovalo. A tam mohla proběhnout spousta věcí, kdy ona říká, ty jsi nemožnej, jsi neschopnej, s ničím mi nepomůžeš, tohle se ti nepovedlo. A může to říkat mnoha různými způsoby. A ten muž cítí, jsem loser, ona mě nemiluje, úplně jsem to posral. A žádný muž nechce svojí partnerce způsobovat bolest. Jo. Takže v mnoha mužích vznikne aspoň uvnitř taková úniková reakce ve chvíli, kdy my ženy přidáme na těch emocích a říkáme si, to on přece ustojí, tak opravdu ale může dojít k tomu, že to jako přepískneme, že jdeme za čáru a ten muž uvnitř sebe jakoby skamení, protože v tom jeho světě on ví, hele, tohle do láskyplných vztahů nepatří. A v podstatě se dá říct, že on to špatně interpretuje, že nemá ten slovník, kterým by si přeložil, co ta žena opravdu myslí a chápe to doslova. A pro muže je ohromná trýzeň, když od své partnerky, navíc třeba ještě opakovaně, zažívá výčitky, stěžování, nebo ať už gesty, pohledem, nebo slovy, ty jsi nemožnej, ty jsi selhal v tom či onom. A ona to nemusí říkat těmito slovy, ale on to tak může chápat. A pak vlastně začne docházet k tomu, že on z toho vztahu teda začne odcházet a ne vždycky vezme za ty dveře a odejde, ale často to má tu podobu, že se vnitřně uzavře, že sice tam fyzicky pořád ještě je, ale že v něm se něco uzavírá a vlastně nastartuje takový ten odchod ze vztahu ještě mnohem dřív, než si oba všimnou, hele, teď už jsme se úplně odcizili. A takhle já bych interpretovala to, že
už mě dlouho nemiluje. Já bych si tipla, že je tam tohle uzavření, tahle velká bolest z toho, že já nedokážu být pro svoji ženu dost dobrým mužem. Já ji nedokážu udělat šťastnou. A pro chlapy, který mají podobnou zkušenost, tak chci říct, že to je fakt těžký udělat ženu šťastnou. Ta žena k tomu potřebuje i nějakým způsobem dospět sama skrz svůj rozvoj, skrz svoje zrání. A nikdo z nás nejsme dokonalí a prostě v tom životě děláme spoustu chyb a přehmatů a v lepším případě se z toho učíme. Takže ten fígl není o tom, jak neudělat nic špatně. To kouzlo dobrých a dlouhodobých vztahů spočívá v tom, že ve chvíli, kdy přešlápneme, tak v sobě najdeme tu sílu se znovu ne otočit jako od sebe pryč, ale znovu se otočit k sobě a udělat ty kroky zpátky k sobě, i když to bolí. Jo? A k tomu samozřejmě patří i introspekce a podívat se na to a pak to i říct, hele, tohle jsem fakt přepískla a strašně mě to mrzí. Prostě říkala jsem to a to a to, ale já jsem byla vyčerpaná a když se na to podívám, tak prostě si sypu popel na hlavu. Jo? A oba ty partneři by mohli najít mraky situací, kdy vnímají, že tohle nebylo úplně super. A když to vidím, tak to i pojmenovat a nebát se za to omluvit. A otevřít tu bránu k tomu, tohle se fakt nepovedlo a jak bychom to do budoucna mohli dělat jiným způsobem. Zkrátka, ten fígl není v tom, že jsme pořád zamilovaný, pořád se milujeme a všechno je krásný a růžový. A ten fígl je v tom, jakým způsobem procházíme ty náročné momenty, které mají ženy, které mají muži. A prostě jsou okamžiky, kdy se chováme nemožně, jeden i druhý. A nesnažte se takový nebýt, protože každý z nás má chvíle, kdy je toho na nás moc, jsme nevyspalí, jsme ve stresu, máme svoje baťušky rodových zátěží a nefunkčních vzorců. Ale to kouzlo je, že se dokážeme podívat sami dovnitř sebe a dokážeme vnitřně korigovat, co bychom si přáli dělat jinak. Je to v tom, že aha, tohle jsem udělala a nemá to úplně dobrý výsledky. A prostě můj záměr je, moje vize je, že tvoříme vztah, který vypadá tak a tak. Že spolu komunikujeme tímhle a tímhle způsobem. Že takhle se spolu cítíme, takhle spolu jednáme. A i když ne vždycky na 100% budeme dělat věci tak, jak je to v té naší vizi, tak tu vizi ale máme před sebou a znovu se k ní přibližujeme. A znovu děláme korekce, jak bychom k tomu mohli dospět. Takže, co já bych chtěla říct, obzvlášť pro Hanku a další, kteří prochází podobnou situaci, a obzvlášť pokud jsou to mladé vztahy, protože já vím, že tam spoustu věcí procházíme na poprvé a je to často náročný, nesrozumitelný, nepochopitelný. Ono, když už máte třetího partnera nebo partnerku a ona se chová stejně jako ta druhá a jako ta první, aspoň v něčem, tak je jasný, že hele, možná bych já mohl dělat něco jinak, nebo možná já bych se mohl naučit tomu jinak rozumět. Asi ten odchod nebude to řešení, když to nezafungovalo na poprvé, ani na podruhý, ta druhá vypadala taky dobře, ale po roce jsem s ní tam, kde jsem byl s tou první, tak tam už najednou vidíme, že aha, odchod ze vztahu, ono to vlastně tolik nevyřešilo. Ale když jsme v tom vztahu na poprvé a ten vztah je něco víc, než že spolu chodíme do kina a na vejlety, tak samozřejmě spoustu těch náročných chvil, vyčerpání, iluzí, které se nám zhroutily a tak dále. Procházíme na poprvé a není to vždycky úplně jednoduchý. Další věc, která se k tomu přidává, že jenom málo lidí může říct, že se inspirovalo od svých rodičů, jak se dělá ten vztah. Já když dělám kurz a jsme na víkendu kurzu pro páry a zeptám se do skupiny, kolik lidí by chtělo žít takový život jako jeho rodiče, co se týká lásky a vášně, tak se ze 100 lidí zvednou 4 ruce. 4, maximálně 5. A to je
opakovaná statistika, znovu a znovu a znovu, po mnoho let a po mnoho desítek kurzů. Prostě je to strašně malý procento lidí, který zažijou, že u nás doma to bylo super, máma, táta super, měli se rádi, měli skvělý sex a i když se občas pohádali, tak já jsem tu jejich lásku cítil nebo cítila. No a ten zbytek to nezažil, buď to byly rodiče, kteří to spolu vydrželi a problémy se zamotaly pod koberec a neřešili se, nebo se furt spolu hádali, ale prostě byli pořád spolu, nebo se rozcházeli, rozváděli, že spousta z nás je z rozpadlých vztahů, z rozpadlých manželství. To znamená, že tam není ten model. Není tam ten model, jak se dělá dobrý vztah. Mnoho lidí nemá dobrý model ani u svých přátel. A to je další velká škoda. Pokud chodíte do práce a tam vám kolegové nebo kolegyně vypráví o tom, jak ten jejich nebo ta jejich jsou strašný, tak podrýváte svoje vlastní manželství. Protože když jsme v kolektivu takového vztahového jedu, tak ono to chtě nechtě na té podvědomé úrovni zasahuje i do našeho uvažování o tom našem partnerovi. Takže moje doporučení je, obklopte se lidma, který mají dobrý vztahy se svým mužem nebo se svojí ženou, který o něm nebo o ní mluví s respektem. A dobrý neznamená dokonalý, ale dobrý znamená, že to je prostě dost dobrý, že spolu dokážou překonat krize, že i když se občas od sebe oddálí, tak k sobě zase najdou tu cestu zpátky. Jo, je to jako letadlo, když letí do cíle, tak to ten má jasně daný ten směr, ale to letadlo téměř nikdy neletí přesně po té lince, kterou by v ideálním případě mělo letět. To letadlo se odchyluje doprava a doleva a doprava a doleva, ale má tam ten cíl, takže ono ho to znovu, ten autopilot ho znovu jako nasměruje do toho cíle. Ale to letadlo většinu času letí trošku jiným směrem. A takhle je to i s náma lidma ve všech oblastech našeho života, včetně vztahů. Takže není to o tom, aby jsme pořád jako letěli jako tryskáč tím super směrem, a aby jsme byli na té lince, tím chci říct, na té lince dokonalosti, ale abychom, když se odchýlíme, se znovu vrátili na tu cestu do našeho cíle. A když mluvím o cíli, tak je velmi důležitý, abyste znali svůj vztahový cíl. Abyste měli dost jasnou vizi o tom, jaký partnerství chcete žít. Protože pro většinu z nás je to jiný vztah, než jsme zažili u svých rodičů. A k tomu nám pomůže to, že se začneme rozhlížet, že začneme se dívat kolem, jaký vztahy nás inspirují, a že se začneme dívat i dovnitř sebe, jaká je moje vize vztahu a jakým způsobem to můžu vytvořit nebo spolu vytvářet se svým partnerem, jaký moje chování napomáhá tomu, aby tahle vize byla skutečností, kterou žiju každý den. To je velmi důležitý. Ve všech oblastech života potřebujeme vizi, ať už je to práce, ať už je to náš domov, kdy pokud si chceme, já nevím, uklidit nepořádek, tak si potřebujeme udělat vizi toho, jak to bude vypadat, až to bude uklizený. Jak vypadá ten náš vysněný domov, jak se v něm cítíme, co nám umožňuje. A stejný je to se vztahem. Když tu vizi nemáme, tak je strašně těžký udělat i jenom malinký krok. Já doufám, že vás tohle video inspiruje a současně vím, že je to jenom taková jako kapka v tom moři rozbouřeným, zejména pokud se to týká rozchodů a rozvodů. A že pro mnoho vztahů v těch několika uplynulých měsících, kdy jsme vlivem pandemie byli uzavřeni v našich domovech, tak zatímco pro někoho tohle období bylo požehnáním, co se týká vztahu, a já jsem potkala spoustu lidí, kteří říkali, to je super, ten náš vztah se tak zlepšil. My najednou díky tomu, že spolu můžeme trávit víc času, tak mezi sebou máme víc radosti, víc uvolnění, méně stresu. Ale zrovna tak přibyly vztahy, které zjišťují, tyjo, my právě díky tomu, že jsme tolik byli spolu, tak my jsme si tak lezli na nervy a najednou všechny ty věci, které jsme nemuseli řešit, protože jsme se moc neviděli v tom každodenním životě, tak najednou jsme je měli na talíři. A to ale neznamená automaticky, v našem vztahu je všechno blbě, jdeme od toho pryč. Prostě to často
ve většině případů znamená, hele, tady si musíme něco uklidit, tady musíme něco vykomunikovat, tady potřebujeme něco přetavit, něco vyléčit, uzdravit, něco v tom našem vztahu a vyjasnit si, jakým směrem spolu chceme jít. A není to úplně jednoduchý tyhle kroky, abychom dělali každý sám za sebe. Takže pokud je to pro vás aktuální téma, tak jednak pro vás mám pozvánku. Právě pro tyhle situace jsem vytvořila video Krize ve vztahu, které je zdarma ke stažení. Buď ho najdete na mém webu denisapalečková.cz nebo vám sem ještě přidám pod video odkaz, kde tohle video si můžete stáhnout. A berte to, že je to takový první krok. Dostanete tam několik praktických tipů, který byste mohli hned aplikovat do života. Hlavně teda za předpokladu, že jste v kontaktu se svým partnerem. Pokud s váma už 2 roky nemluví, tak se to bude dělat horko těžko. Ale pokud jste v kontaktu se svým partnerem, tak aspoň něco z toho byste měli být schopni udělat hned, v podstatě dneska. A samozřejmě, pokud ten vztah je bolavý a došlo to až tak daleko, že už spolu nedokážeme mluvit, že jsme se odstěhovali, že mluvíme o rozvodu, že se na sebe nedokážeme podívat anebo spolu promluvit, aniž bychom měli hořkost a výčitku v hlase a podobně, tak v těchto případech potřebujete podporu ještě zvenku. A já pro vás mám 2 takové kroky podpory. Jeden je, že si ještě víc projdete materiály, které mám na internetu. Část videí je zdarma dostupná, je na mém YouTube kanálu. Můžete si pročíst moje články na mém webu, kde najdete hodně inspirace a třeba i takové nové porozumění tomu, co se ve vás děje a co se děje ve vašem vztahu a jak líp rozumět jeden druhýmu. Takový silnější a hlubší krok je, že si koupíte můj online program Tajemství šťastného vztahu, který je určený nejenom pro ty, co už se milujou a chtějí to prostě ještě vylepšit, ale i pro ty, kteří si v mnoha ohledech nerozumí, trápí se. A vy díky tomu online programu získáte, i kdyby si to procházel jenom jeden z vás, protože někdy v těch rozpadajících se vztazích je jeden z těch partnerů, který to chce zachránit, a ten druhý už nad tím tak nějak láme hůl a je pasivní. Ale i kdyby si to prošel aspoň jeden, i to je dobrý, protože vám to může dát takový nový porozumění toho, co se mezi váma vlastně dělo a co se mezi váma děje a co se děje ve vás osobně a co můžete udělat nejenom spolu, ale i každý sám za sebe, protože ideální je samozřejmě, když ty věci děláme společně, ale někdy to nejde a tak potřebujeme udělat aspoň tu vlastní cestu. A najdete tam tipy ke každodennímu životu, ke komunikaci, k emocím, k odlišnostem prožívání ženy a muže, protože my si tak často nerozumíme jenom díky tomu, že předpokládáme, že ten druhý člověk funguje tak nějak jako my a on či ona mohou fungovat docela jiným způsobem a my potřebujeme ten překladový slovník. Ať už je to překlad slov, anebo gest a výrazů a chování a podobně. A pak je tam velká kapitola, několik hodin videí věnováno vědomému milování. A je to způsob, jak můžete takovým možná nečekaným a netradičním způsobem oživit svoji sexualitu. Tak, abyste čerpali z její léčivé síly. A o tomhle mluvím, protože to hluboké propojení při milování má velkou moc nás léčit a jako uzdravovat i to, co se ve vztazích pokazilo. Současně vědomé milování je nástrojem, jak tu sexualitu udržet živou a vyživující a spojující, to znamená lásku vytvářející v jakékoliv fázi vztahu, ať už jste čerstvě zamilovaní, nebo jste odmilovaní, nebo jste už 30 let spolu, nebo už si myslíte, že sex už ve vašem životě není téma, což se pro mnoho lidí ve starším věku někdy stává, že si říkají, tak to já už mám za sebou. Není to pravda. Takže tam najdete opravdu takové nové, neotřelé pohledy na to, jakým způsobem vytvářet tu lásku skrze tělo ve formě milování,
které vypadá jinak, než to, co vidíte v televizi, kde je ta horkost, vášeň, tah na branku, stimulace, orgasmus, hurá. Jo? Protože to pro mnoho lidí nefunguje. Nefunguje to pro nás, když jsme unavení, nefunguje to pro nás, když jsme rozladění, když jsme pohádaní, nebo kdy už muž si říká, tyjo, teď už se mi nepostaví, tak radši tu partnerku nebudu moc jako hladit, aby ona si nemyslela, že něco bude. Ona si zase říká, tyjo, už se mu nelíbí, muž se na mě ani nedotkne a tohle. A vytváří to hodně bolesti a je to velmi, velmi zbytečné, když získáte takové nové cesty, nové brány, jak udržet i milování ve vašem životě živé, aniž by to pro vás byla námaha, práce a nějaká mechanická stimulace, která prostě v mnoha situacích nefunguje a fungovat nemůže. Tak tohle všechno najdete v tom online programu Tajemství šťastného vztahu. Současně chci říct, a ten program, on má asi 7 hodin videí, je tam spousta menších videí dohromady, je to 7 hodin, je to opravdu hutný obsah, kde najdete mnoho informací a současně i praktických prožitků, které můžete integrovat do svého života. A současně chci říct, že pokud procházíte nějakou hlubší krizi se svým partnerem, tak je možné, že vám to sledování videí otevře bránu, ale že to nebude stačit. Že to nebude stačit na to, abyste dokázali projít skrz určitou vnitřní rezistenci, protože když vztah uzdravujeme, tak se dotýkáme velmi bolavých míst. A opravdu je někdy těžké ta bolavá místa projít bez podpory. A pokud tohle je váš případ, tak vás určitě chci pozvat na náš retreat pro páry, což je víkendový seminář, kde můžete se svým partnerem spoustu věcí nejenom slyšet, a nepochybuju, že je to něco, co vám v mnoha ohledech otevře oči, ale současně i zažít. A to, že je to živý seminář, to, že to probíhá ve skupině dalších lidí, to, že je tam podpora moje a mého kolegy Richarda, se kterým ten seminář vedeme, tak to způsobí, že vy najednou dokážete dělat věci, které byste doma zkrátka nedali. Možná byste se pohádali a neměli byste tu sílu se přesto překlenout. A nebo byste prostě byli pohodlní. A to je něco, co vám dá ten živý kurz. Současně chci říct, že ten živý kurz, přestože probíhá ve skupině, tak to není žádná terapeutická skupinka, kde byste se museli v přeneseném slova smyslu obnažovat před všemi ostatními účastníky a doslova už vůbec ne. Všechny intimní věci probíhají u vás na pokoji, v soukromí, ale není to ani o tom, abyste vytahovali svoje potíže na veřejnost a vy tu skupinku můžete projít velmi anonymně, velmi jako v sobě a mezi sebou s tím vaším partnerem. Takže já říkám, že to je seminář, který je vhodný pro úplný introverty, protože vás to nebude nutit a tlačit, abyste šli z kůží na trh. Pokud nebudete chtít, tak se vás nikdo nic nedozví, ale vy si spolu s partnerem prožijete hodně na té vnitřní úrovni. Takže já bych doporučila, prostě neváhejte, protože to je opravdu něco, kde vás to může protáhnout a my vás podpoříme, abyste prošli i skrz ty chvíle, které by pro vás doma byly zkrátka neuchopitelné, protože jeden nebo druhý partner se zasekne a nejde to. Já tady k tomu kurzu mám krásný příběh, který je už teda hodně let starý. A kdo mě sledujete, tak jste ho možná někdy slyšeli. A je to od ženy, která si několik let přála jet na ten kurz s tím partnerem a on říkal, ne, tak to není potřeba, prostě vždyť je to mezi náma dobrý, vždyť všechno je v pohodě, co chceš, to je jako, co bychom měnili, jako já jsem spokojený. A teď ona už byla úplně na pokraji svých sil a rozhodně spokojená nebyla. A tak jednoho dne za ním přišla a říká, hele, víš co, tady jsou 2 papíry, tohle je žádost o rozvod. A ona opravdu vyplnila žádost o rozvod. A tohle je přihláška na kurz, tak si vyber. A ten muž, když o tom později vyprávěl, a on nám to vyprávěl na kameru, protože k tomu nahráli svůj příběh, který můžete někde najít, myslím, že i na mém YouTube kanálu ho najdete, jedno z těch starších videí. Tak on říkal, no tak
Já jsem se na to podíval a říkal jsem si, že ten kurz je levnější. A samozřejmě měl pravdu. Takže jeli na kurz, jeli na víkendový seminář a tenhle příběh už je starý. No víc než 5 let, to už je delší doba, to ještě naše děti nebyly na světě ani jedno. Takže to bude takových 7 let možná zpátky. A tihle manželé jsou pořád spolu, jsou šťastní, což neznamená, že by se občas nehádali, ale zažili ohromný zvrat ve svém vztahu. A je tam láska, je tam živost, je tam vášeň. Tímhle příběhem vás chci povzbudit, protože je mi jasný, že spousta z vás, co se teďka díváte, v nějaký formě, ať už subtilnější nebo zásadní, můžete prožívat pochybnosti o vašem vztahu. A já vím, že ty vztahy lze úplně zásadním způsobem změnit, když máte chuť zkoumat něco nového, učit se, jak jinak bychom spolu mohli komunikovat, jak jinak bychom mohli vyjadřovat naše pocity, nebo jak bychom vůbec mohli vyjadřovat pocity, abychom je nezametali pod koberec, abychom je v sobě netlumili, jak bychom mohli udržovat naše milování živé, tak aby nás to nevyčerpávalo, aby jsme neměli pocit, že je to tlak z jedné nebo z druhé strany. A na to všechno můžete najít odpovědi, když si začnete dávat ty otázky a hledat. Takže, jak jsem říkala, dám vám sem pod video odkaz na video zdarma Krize ve vztahu, to si můžete stáhnout, můžete vstoupit do online programu Tajemství šťastného vztahu, taky vám přidám odkaz a můžete přijet na živý seminář, kde musím říct, že už jsme měli jak spoustu zamilovaných párů, který se mají rádi a chtějí si to jenom tak jako načechrat a pojistit do budoucna, tak jsme tam měli i spoustu dvojic, který byli opravdu jako v tom posledním tažení svého soužití, když to tak řeknu. A obrovská část těchto lidí je dodneska spolu, i když jim poradci v manželský poradně říkali, to už nemá cenu. A opravdu jsme tam měli lidi, kteří třeba docházeli dva roky do nějaký poradny a nikam to nevedlo, anebo jim opravdu i ten poradce říkal, no tak pro vás asi opravdu bude lepší, když to jako rozetnete ten váš vztah. A oni někde v sobě cítili jako ne, tohle pro nás není řešení, my chceme zůstat spolu, sice se nenávidíme někdy, ale my se současně i milujeme a my nechceme rozbít rodinu. Takže, jak se říká, kdo hledá, najde. A já vám moc přeju, aby ve vašem životě převažovala láska, převažovala radost, abyste byli tvořiví a nacházeli nové zdroje a odpovědi i na ty kritické momenty vašeho vztahu. A v neposlední řadě, abyste dokázali vidět, co dobrého se ve vašem životě a vztahu děje. Protože i v těch nejtemnějších chvílích zpravidla najdeme mnoho dobrého, co možná jenom přehlížíme, protože se soustředíme na to, co nás trápí a co bychom mohli zkritizovat. Pokud vás tohle video inspiruje, považujete ho za důležité, tak ho sdílejte dál. Já osobně tohle téma považuji za velmi důležité a musím říct, že mě bolí, když vidím rozpadající se manželství, rozpadající se rodiny, protože vím, že můj odhad je, že 80% takových rozpadajících se vztahů a manželství by šlo velmi dobře zachránit, pokud se tam objeví ta vůle a ti dva dostanou do ruky nějaké nástroje, jak to vlastně dělat, ten vztah spolu. Takže vás poprosím i o sdílení mezi svoje přátelé a přeju vám, ať ve svém životě i vztazích zažíváte hodně radosti, ať se tohle přenáší i na vaše děti, ať jste inspirací pro svoje přátele a ať se máte zkrátka moc dobře. A těším se zase na viděnou.